Dobré dopoledne. Já vás všechny vítám, děkuju Pavlovi za skvělý úvod. Vůbec nevím, co tím chtěl říct. A já bych dnes rád pokračoval v sérii, kterou jsme tento měsíc začali. A ta série nese název Jak být blízko Bohu v nejrůznějších situacích. Mluvili jsme o tom konkrétně Pavel minulou neděli, jak být blízko Bohu, když člověk je zdravý anebo nemocný. A já dnes chci hovořit o tom, jak být blízko Bohu, když člověk je chudý anebo bohatý. A příští týden bude mluvit malý Honzík, jak být blízko Bohu, když je člověk v štěstí anebo neštěstí. A vlastně důvod té série, kterou jsme tenhle měsíc započali, je jednoduše v tom, že není snadné zůstat blízko Bohu, když se máme špatně, anebo naopak, když se máme velice dobře. Nevím, jak to máte vy, ale může se stát, a já si myslím, že je velmi snadno, že člověk se začne Bohu vzdalovat, že člověk začne od Boha odpadat, od víry. Bible je plná toho, kdy se dokonce sám Ježíš ptá, až se vrátí, naleznu víru? Bude víra mezi lidmi? A tak si říkáme, je potřeba o tom mluvit, abychom zůstali blízko Bohu navzdory všem situacím, které nás potkávají. A já bych dneska teda, jak už jsem řekl, mluvil o chudobě a bohatství. A nejdříve takový krátký exkurs do Bible, jak vidí bohatství a chudobu. Když se podíváme do Starého zákona a čteme ty všechny možné texty, tak s největší pravděpodobností dostaneme pocit, že pokud jsi byl Izraelita a byl jsi poslušný Bohu, řídil se s jeho nařízeními a byl jsi pilný, pracovitý, tak se to rovná, byl jsi bohatý, byl jsi požehnaný. Pán Bůh ti dával, přidával, tvoje úroda byla hojná, tvoje stádo se rozrůstalo. A naopak, pokud jsi byl líný a neposlouchal jsi Hospodina a neřídil se s jeho nařízeními, tak jsi byl chudý, neměl ses dobře. A tenhle ten princip být není univerzální, protože můžeme číst o určitých momentech, kdy lidé se stali jednoduše chudými, protože třeba manželce zemřel manžel, anebo prostě Jobovi se staly různé věci, byl bohatý a najednou byl chudý, o všechno přišel. Tak obecně vzato tenhle ten princip se nese celým Mojžíšovo zákonem. Když budeš poslouchat, já ti budu žehnat. Když nebudeš poslouchat, budeš se mít špatně. Jo, tohle, co tam v zásadě čteme. A když se podíváme do Nového zákona, mikrofon mi málem upad, tak Nový zákon jakoby dělá určitý posun a když čteme některé novozákonní texty, tak nabýváme dojmu, že bohatství je vlastně problematické. Že kdo touží být bohatý, tak se dostává do určitých problémů a může dokonce odpadnout od víry. A tak citujeme takový ty slova, kdy Ježíš říká, je snadnější, aby velbloud prošel uchem jehly, než aby se bohatý dostal do nebe. A nebo můžeme připomenout příběh, kdy Ježíš potká bohatého mladíka a ten mu říká, ty hele, co mám dělat, abych byl zachráněn, abych byl spasen a šel do nebe. A Ježíš mu říká, co? Prodej všechno, co máš, rozdej to a potom mě následuj a možná budeš v nebi, když to zjednoduším. A tak můžeme jakoby dostat pocit, že vlastně bychom neměli být bohatí a v podstatě starověká a středověká církev, křesťanství blahoslavilo chudobu a vedla lidi k tomu, aby byli chudí, aby se vzdávali svých majetků. A byl to takový paradox, protože církev byla velice bohatá, ale souběžně vedla lidi k tomu, aby byli chudí.
Tak, a to znamená, že tady vlastně máme takové dvě krajní polohy. Chudoba a bohatství. A každá z těchto poloh má své pro a proti. A já se o nich za chvíli zmíním, ale dřív než tak učiním, tak přečtu velice známý příběh. Je to příběh boháče a Lazara. A tenhle ten příběh vypráví samotný Ježíš a já poprosím, jestli mi ho můžete promítnout na stěnu. Výborně. Takže Lukáš 16, 19 až 31. Trošku další příběh. Byl jeden bohatý člověk. Nádherně a vybraně se strojil a den co den skvěle hodoval. U vrat jeho domu lehával nějaký chudák jménem Lazar. Plný vředů a toužil se nasytit aspoň tím, co spadlo ze stolu toho boháče. Dokonce přibíhali psi a olizovali jeho vředy. I umřel ten chudák a andělé ho přinesli k Abrahamovi. Zemřel i ten boháč a byl pohřben. A když v pekle pozdvihl v mukách oči, uviděl v dáli Abrahama a u něho Lazara. Tu zvolal, otče Abrahame, smiluj se nade mnou a pošli Lazara, ať omočí aspoň špičku prstu ve vodě a svlaží merty, neboť se trápím v tomto plameni. Abraham řekl, synu, vzpomeň si, že se ti dostalo všeho dobrého už za tvého života a Lazarovi naopak všeho zlého. Nyní on se raduje a ty trpíš. A nad to vše je mezi námi a vámi veliká propast. Takže nikdo, i kdyby chtěl, nemůže odtud k vám ani překročit od vás k nám. Řekl, prosím tě tedy, otče, pošli jej do mého rodného domu, neboť mám pět bratrů a tě varuje, aby také oni nepřišli do tohoto místa můk. Ale Abraham mu odpověděl, mají Mojžíše a proroky a tě poslouchají. On řekl, ne tak, otče Abrahame, ale přijde-li k ním někdo z mrtvých, budou činit pokání. Řekl mu, neposlouchají-li Mojžíše a proroky, nedají se přesvědčit, ani kdyby někdo vstal z mrtvých. Tak toto je velmi radikální příběh, který Ježíš vypráví svým posluchačům. A víte, co je zajímavé? Zajímavé je to, že ve skutečnosti tento příběh akorát v jiné podobě znali de facto všichni Izraelci. Tenhle ten příběh koloval mezi lidmi, farizeové ho často vyprávěli a Ježíš změnil jeho obsah a v podstatě jako narušil tehdejší zvyklost, kterou zejména farizové a zákonníci prezentovali. Když to vysvětlím, tenhle ten příběh vypráví o boháčovi, o kterém je napsáno, že se vybraně strojil, že každý den hodoval. A když to ten tehdejší posluchač slyšel, tak vlastně věděl, že se jedná o člověka, který vede bezstarostný život, že se má skvěle, že se mu daří, že má prostě prostředky, že si užívá. A v protikladu tam stojí ten chudák, nemocný, jménem Lazar, který sedává u té brány nebo u toho vchodu, toho boháče a čeká, že něco dostane, ale boháč mu nic nedá. A tak tam běhají ty psi, nečistá zvířata a olizují ty jeho vředy. A když vlastně Ježíš tenhle ten příběh vyprávěl, tak víte, co se v té době myslelo? V té době, když Ježíš mluvil o tom boháčovi a chudákovi a nepokračoval ten příběh dál, tak všichni si říkali v duchu, jo, ten příběh znám, to vím, jak skončí. Ten příběh skončí tak, že boháč se dostane do nebe a chudák se dostane do pekla. A je jednoduchý proč. Protože přeci, když jsi bohatý, tak je to proto, že jsi poslouchal Boha, že Pán Bůh ti hodně žehnal a ty jsi nabyl majetku. A naopak jsi chudý proto, že jsi neposlouchal Boha a Pán Bůh ti nepožehnal. A všichni předpokládali, jo, jo, ten příběh skončí takhle. A najednou Ježíš to otočí a šokuje lidi a vlastně říká, ne, tenhle ten příběh je jinak. Boháč skončí v pekle
a chudý skončí v nebi. A teď si představte ten šok těch lidí, kdy najednou úplně museli být opaření a začít přemýšlet o tom, jak je to možný. Jak je možný, že taková ta zvyklost, ta ustálená židovská teologie není pravdivá? Je to jinak. A šokoval své posluchače. A i dneska já bych chtěl šokovat vás tím, co za chvilinku řeknu. Ježíš vlastně chtěl ukázat, že my jako lidé, že, nebo obecně, že lidé si myslí, že věci nějak budou, ale ve skutečnosti jsou jinak. Ježíš tím vlastně chtěl říct, že my jako lidé můžeme žít ve falešné představě o tom, jak svět funguje, ale může to být jinak. A já bych se dneska chtěl ten příběh se snažit vyložit do dnešní doby v kontextu našeho tématu, jak zůstat blízko Bohu, když jsem chudý anebo bohatý. První věc, o které bych sem chtěl mluvit a teda z toho příběhu na nás úplně kouká, je, že o boháčovi je napsáno, že se vybraně strojil, že hodoval. Jinými slovy bychom dnešní řečí řekli, že byl tento člověk velice konzumní a materialisticky zaměřený. Shodneme se na tom? Tento člověk v podstatě usiloval o to, aby byl pohodlý, bezstarostnost, aby měl majetek, aby si mohl prostě v životě užívat, a to byl středobod jeho života. A já si osobně myslím, že tohle je jedno z největších pokušení dnešní doby. Být zajištěn a dovolit si všechno, na co si vzpomenu. Nevím, jak to máte vy, ale myslím si, že mnozí z nás, včetně mě samotného, hodně usiluje o to, aby si dopřál, aby se mu dobře dařilo, aby si mohl koupit dobré jídlo, pěkné šaty, pořádný auto, presovač, vysavač, jo, prostě všechno možný. A já neříkám, že to je jako nutně vždycky špatně, ale myslím si, že to už začíná být přehnaný. Co všechno můžeme začít v životě chtít a mít. A když jsem si připravil to kázání, tak jsem natrefil na velmi zajímavý článek. A tenhle ten článek říká, že určití odborníci, kteří zkoumali bohatství a touhu po něm, tak zjistili, že pokud hlavním cílem v životě člověka je vlastně jakoby mít a vlastnit a vydělat peníze, tak tito lidé jsou velice nenáchylní, ale dokonce de facto vždycky prožívají deprese a úzkosti. A teď moje otázka zní, kdo z vás prožívá v poslední dobou takový jako divný pocity? Je možná na místě se zamyslet, co je naším životním cílem. Takže podle některých studií mám tady napsáno, lidé, kteří kladou největší důraz na peníze, bohatství a společenský status, jsou těmi, kteří nejčastěji trpí depresemi, úzkostmi, léčí se u terapeutů a užívají pravidelně psychofarmaka. To je velmi zajímavé zjištění. A jeden profesor řekl, zjistili jsme, že bez ohledu na typ osobnosti, v situaci, kdy se aktivuje konzumní nastavení, vykazují lidé negativní emoce. A já si myslím, že to je vysvětlení toho, proč v dnešní době se má tolik lidí špatně. Tak. A teďkon. Schválně. Ten mikrofon dneska nějak trošku padá. Říká Pavel, mám divný ucho a hlavu. Dočetl jsem se, a myslím, že to je velmi inspirativní pro nás, že existuje směr, který vznikl v Americe a který vlastně reaguje na to, jak lidé žijí velice konzumně a materialisticky, a ten směr se jmenuje
Minimalismus. Minimalismus. Minimalismus říká, že lidé už si začínají uvědomovat, jak hodně jsou ovlivněni tím, co chtějí a co nemají a co potřebují a co si musí koupit. A říkají, že je mnohem lepší mít méně a mnohem lepší je toužit po méně věcích a chtít je, protože to dává v životě svobodu. A víte, jaká je praxe minimalismu? Mně se to strašně líbilo, proto jsem si říkal, že se vlastně s vámi tady o tom musím podělit. Pokud si uvědomuješ, že jsi konzumně nastavený a materialisticky zaměřený, tak začni tím, že přijdeš ke svému šatníku, to se týká zejména žen, ale poslední dobu i mužů, že je hodně šampónů a tady těch lidí. A otevři skříň a teď se podívej na ty věci, co tam máš a udělej čistku. A v podstatě nech si tam věci, které tak nějak jako dlouhodobě nosíš a věci, které nenosíš, tak se jich zbav. Pošli je dál, věnuj je. My tady máme ten šatník, že jo, vlastně to je ta idea toho šatníku, který jsme tady udělali. A já vás chci s vámi pozbudit, ať se dneska podíváte do svého šatníku na ty všechny ty věci a schválně, kolik procent toho nosíte. Pravidelně. Já si myslím, že se zhrozíte. Kolik toho máte? A oni říkají, pokud jsi tohle schopný udělat a zredukovat ty věci, které nosíš a necháš si jenom to nejdůležitější, tak udělej krok číslo 2 a to je, podívej se do své domácnosti obecně a zaměř se na věci, které jakoby jsou tam vlastně k ničemu, tady tam leží a říct se pravidlem 90 na 90. Pravidlo 90 na 90. Pokud přijdeš nějaké věci a přemýšlíš, jestli jejich chceš vyhodit anebo ne, tak si řekni, používal jsem tu věc posledních 90 dní? Pokud odpovíš ne, tak si polož druhou otázku. Budu používat tuto věc v následujících 90 dnů? Pokud ne, dej ji dál. Pošli ji dál. A to se mi líbí. To se mi líbí, protože najednou člověk zjistí, kolik věcí má naprosto zbytečně. A oni vlastně jakoby dál pokračovali v tom textu, toho je víc, a říkali, dej si minimalistickou výzvu do svého života. Každý den dej někomu jednu věc. Ha? Potřebným to nosme. Takže zkusme se zamyslet, co všechno máme a možná uděláme nějakou redukci, protože já vám říkám, že ten minimalistický styl je pro mě vlastně takový jako biblický poselství, který akorát, já jsem hotový z toho, jak spoustu lidí jakoby vymyslí něco, co už je dávno řečený v Biblii, ale dají tomu takovou jako pěknou výzvu a všichni jako říkají, je to hezký, ale vlastně Bible to říká, spokoj se s tím, co máš. A já bych teď chtěl vlastně pustit video, které právě mluví na tohle téma, že cílem našeho života by nemělo být chtít mít víc, ale spokojit se s tím, co mám. Jestli můžu poprosit video. Harvey, can you believe that my friend just purchased a private jet? Man, I wish I could afford one of those. Well, you're not doing so bad yourself, sir. But you don't understand. If I had one of those, man, I'd be much happier. Hey, man. Sorry to bother you. Is this a new Rolls Royce? Hey, this is like my dream car. Yeah, it is. You know, man, I'd be so happy if I had a car like this instead of my piece of junk. You must be the luckiest guy on earth. Anyways, I gotta run, but
Thanks for talking to me. You know what, Harvey? Now that I think about it, I guess I'm not doing so bad, you know? I guess the only way to be happy is to appreciate what you have, what you already have. Piece of junk. I hate this car. What happened? Did your car break down? No, it runs fine. I'm just tired of this cheap thing. It's definitely not a Rolls Royce, that's for sure. At least you have a car. I have to take the bus everywhere. I would be so happy if I had one. Anyway, I gotta run. I don't want to miss the bus. I hope you have a good day. Wow. Guess I'm fortunate to have a car at all. Bike home 20 miles every day because I can't afford the bus. 20 miles? It's a long way to bike. Yeah. Wish I could give my legs a break one of these days. Anyway, I gotta take off, but cheer up. Maybe taking the bus isn't that bad after all. Man, I hate this bike. I am so tired of having to bike home every day. Hey, is everything okay? Yeah, I wish I could afford the bus. My legs are exhausted. Oh, well, look at it this way. At least your legs work. That's a blessing right there. Oh my God. I am so, so sorry. That was really inconsiderate of me. Don't be sorry. I'm happy with my life and with what I have, even if I can't use my legs. If you don't mind me asking, how do you stay so happy? Well, I wasn't always happy with not being able to walk. That is, until I met someone who reminded me, at least I have arms. I guess it's true what they say. The only way to be truly happy is to appreciate what you have. Thank you. Have a nice day. Tak, doufám, že vás toto video pozbudilo. A možná bych tady mohl i vlastně skončit, protože to video je hezké v tom, jak člověk je na různých úrovních kvality života. Jaký má možná společenský postavení, kolik vydělává, ale nikdy nemá dost. Nikdy nemá dost. Vždycky chce víc a to je naše jakoby přirozenost a my potřebujeme s ní bojovat. A učit se být spokojený s tím, co máme. Takže naším cílem by neměl být materialismus ani konzum, ale být spokojen s tím, co mám. O tom bylo teda to video. Tak pojďme teďkon k druhému bodu, o kterém chci dneska mluvit. Když se vrátím k našemu příběhu a podíváme se na boháče a Lazara, schválně, když se podíváte na svůj způsob života, na svou kvalitu života, na to, co všechno máte, jak si žijete, ke komu se víc přibližujete, s kým máte víc podobný život? S Lazarem anebo s boháčem? Ke komu máte blíž vašemu způsobu života? Schválně. Je tady nějaký Lazar? Ne? Myslím si, že se všichni z nás můžou více identifikovat, já neříkám stoprocentně, ale v nějaké míře s boháčem. A podle jedné české studie, nebo možná zahraniční, tak
se zjistilo, že v tuto chvíli jsme 26. národ nejbohatší na světě. My jsme zase v tom žebříčku stoupli na 26. místo. A jsme nejbohatším národem ve východní Evropě. Víte, kolik činí průměrné čisté bohatství na osobu v České republice? 400 tisíc korun, včetně movitého i nemovitého majetku. Mínus dluhy. To znamená, že schválně, nebudu se vás ptát doma jako 400 tisíc, jo? Ale zkuste se sami zamyslet nad tím, zdali to máte. Já vím, že třeba kluci z Teen Challenge ty mají spíš ty dluhy, že jo? Ale myslím si, že většina z nás má jakoby mění v nějaký výši, které možná odpovídá právě tomuto průměru a někdo i víc. A víte, já už jsem to teď několikrát říkal, to musím říct znova. Já se přistihuji v myšlení, že jsem chudý. Že nemám. Já se furt na to jako nachytávám a dostávám, když si říkám, já jsem, teď řeknu ošklivý slovo, socka. Mi to tak vadí. A pak si říkám, co děláš? Je? Co děláš? Co děláš? Nejseš socka. Máš? Co vymýšlíš? Jo? A prostě tak jakoby osciluju někdy prostě mezi tím, co všechno nemám a chtěl bych mít a opomíním to, co mám a nevidím, že mám. A tak vlastně říkám, že jsem bohatý, ale vždycky se pak člověk najednou začne srovnávat, že jo? Třeba němečtí kolegové, víte, kolik mají v průměru víc než my? 2,5x. Takže oni mají vlastně to mění movitých a nemovitých věcí přes milion. My máme jenom 400 tisíc. Když to srovnám třeba se zakladatelem Amazonu, Jeffem Bezosem, jak se skloňuje, tak ten má, prosím vás, 3,3 bilionů korun v tuto chvíli. Je nejbohatší v celé historii naší planety. Takže já si jakoby uvědomuji, že bohatství je relativní pojem, že ve srovnání s mnohými dalšími prostě nemáme tolik, ale je potřeba si nalít čistého vína a říct si prostě, jsme bohatí. Většina z nás prostě jsme bohatí. Nejsme chudí. Tak, a když se teda vrátím k našemu příběhu, to jsem jenom chtěl teď jako poukázat na to, že se můžeme identifikovat více spíše s bohatými než s chudými lidmi. A když se podívám na ten náš příběh, víte, v čem byl problém toho boháče? Protože on se dostal do pekla. V čem byl teda jeho problém? Přeci podle té židovské teologie měl poslouchat Hospodina, protože byl bohatý, dařilo se mu, byl pracovitý. V čem byl problém boháče? Přesně tak. Boháč viděl, ale neřešil problémy Lazara. A já si myslím, že to je opět jeden z velkých pokušení dnešní doby. A to je přehlížet potřeby druhých. Vidět jenom svoje potřeby, svoje věci, chtít mít víc. A tak chci udělat jednoduchý závěr. Jednoduchý závěr chci udělat. Být bohatý je úkol a zodpovědnost. Pokud jsi bohatý, pokud máš majetek, máš dostatek, není to tak, že bys prostě fakt jako neměl, tak jsi zodpovědný za druhé lidi. To říká tenhle ten text. A víte, co dokonce ten text říká? Když nejsi zodpovědný za druhé lidi, za potřeby druhých lidí, tak máš hřích. To říká ten text, ne já. Ale abych vás trochu pozbudil. Jeden velmi bohatý muž řekl, ke štěstí nevede bohatství, protože snaha získat a udržet si ho zabere tolik času, že člověk nestihne skoro nic jiného. A dodává, zjistil jsem, že největší štěstí mi přináší dávání. A dále, odborníci na duševní zdraví se celá desetiletí zabývají vztahy mezi bohatstvím a štěstím a došli k obecnému závěru,
že bohatství zvyšuje lidské štěstí, když pozvedne lidi z chudoby. Poté už toho moc nezmůže. Jakmile se člověk vymaní z chudoby, jeho zvyšující se příjem překvapivě málo souvisí s tím, do jaké míry je šťastný. Chci, abychom si to pamatovali. Není to o tom, jestli máš plat 20 tisíc, anebo 50, anebo 100, nebudeš šťastnější. Co všichni víme, ale souběžně to vlastně nevíme. Takže vlastně, když se zeptám na jednoduchou otázku, proč jsou na světě lidé jako jsou Lazarové? Je to proto, aby my, co jsme bohatí a zdraví, si uvědomovali, jakou zodpovědnost máme a co všechno nám bylo svěřeno. Protože když se podíváme na ty lidi, tak doufám, že si dokážeme možná sami pro sebe říct, co děláš, nestěžuj si, podívej se, jak se máš a buď vděčný za to, co máš. Ale nikdy se člověk dostane do víru toho materialismu a konzumu a přestává to vidět. Přestává to řešit. Takže to je bod číslo 2. A to je tedy podle toho příběhu, buď zodpovědný za to, co jsi dostal, buď zodpovědný za druhé lidi, kteří nemají. A třetí bod, o kterém chci dneska mluvit, je, že naším cílem, životním cílem, by neměla být závislost na tom, v jaké finanční situaci se momentálně nacházíme, ale naším cílem by mělo být závislost na Bohu. Jinými slovy, ve skutečnosti je úplně jedno, jestli jsi chudý, anebo bohatý, anebo jestli máš akorát. Je to úplně jedno, protože víte, co je důležité? Důležité je vědět, že to, co dneska mám, o to můžu zítra přijít, to se může stát. Spoustu lidí přišlo o spoustu věcí takhle, vyhořeli, udělali špatný obchod, půjčku, na kterou nemají, špatné rozhodnutí, prostě něco se stalo, úmrtí, já nevím co. To, co dneska máš, může zítra ztratit, to je první věc. A souběžně, to, co dneska nemáš, tak zítra můžeš dostat. I to se může stát. Ale pokud něco, co nemáš, dostaneš, tak jsi zodpovědný za to, co jsi dostal a co s tím uděláš. A apoštol Pavel říká, že bychom měli být připraveni na to, abychom byli schopni žít v obojím, jak v chudobě, tak v bohatství. A apoštol Pavel říká, dovedu trpět nouzi, dovedu mít hojnost. Ve všem a do všeho jsem zasvěcen. Být syt, i hladov, mít nadbytek i nedostatek. A apoštol Pavel uměl obojí. Když byl bohatý, tak se dělil s ostatními. Když byl chudý, prosil o pomoc. Když měl nadbytek, děkoval Bohu, co všechno má. Když měl nedostatek, děkoval Bohu, že je a věřil tomu, že Pán Bůh mu nějakým způsobem pomůže. Takže vlastně obě dvě polohy jsou možné v našich životech a já si myslím, že na jedné straně jsou rizikové, na druhé straně jsou příležitostí. V čem je ve skutečnosti hlavní problém bohatství? V čem je to bohatství vlastně rizikový? Víte v čem? Bohatství je rizikový v tom, že člověk upadne do falešné představy toho, že tím, že si může koupit, co chce, a může vlastně, co chce, tak už Boha nebude potřebovat. To je hlavní problém bohatství. Že se člověk stane nezávislý na Pánu Bohu. A současně, v čem je problém chudoby? Chudoba je problematická v tom, že člověk začne být naštvaný na Pána Boha, že ho nechává v takhle těžké situaci a že nic nedělá, když je všemohoucí. V tom je problematická chudoba. A tak člověk je často pokoušen, když je chudý,
si brát to, co není jeho. Protože nemá. Ale souběžně, jak říká apoštol Pavel, jsem schopný žít v dostatku i nedostatku. K čemu je dobrá chudoba? Myslím si, že když člověk se dostane do životní fáze, kdy nemá, i to je dobré si prožít. Protože ti to naučí určité skromnosti a pokoře. A vědomí toho, že prostě všechno je od Pána Boha. A to je taky důležitý. Chudoba nás někdy může mobilizovat k tomu, abychom některé věci dělali jinak a opřeli se o Pána Boha. A tak chudému člověku často nezbývá nic jiného než modlitba a víra. Bože, já nemám. Postarej se, prosím, o mě. A naopak, co nás může naučit bohatství? Bohatství nás může naučit to, že máme, je také boží dar, ale není to jenom pro nás. Kdo má víc, ten může víc dát. Takže být bohatý není hřích, ale hřích je se o něj s nikým nepodělit. Říká Bible. A tak kdybych to shrnul tedy, dneska jsem mluvil o takových třech věcech. První věc je, že jsem se snažil říct, že cílem našeho života by se neměl stát materialismus a konzum. Nemělo by to být jenom o naší pohodlnosti a bezstarostnosti, protože kdo takto žije a je takto nastavený, tak bude trpět depresemi a úzkostmi. Cílem našeho života by měla být spokojenost s tím, co máme. A vzpomeňte si na minimalismus. Vzpomeňte si na výzvu, kterou dneska můžete doma udělat. A to je zredukovat šatník, zredukovat domácnost a po dobu 30 dnů se něčeho zbavit a případně to někomu dát. To bylo velice hezké, to by se mi velice líbilo, kdybych byl na vašem seznamu. Bod číslo 2. Máme zodpovědnost za druhé lidi. Máme zodpovědnost za potřeby druhých lidí, pokud máme určitou míru bohatství a majetku. Když budeš dávat, bude tě to uspokojovat. Když si to budeš nechávat jenom pro sebe, tak v pohledu věčnosti máš problém. Bible to charakterizuje jako hřích. A posledním bodem, o čem jsem dnes mluvil, je, že naším cílem by nemělo být závislý na současné finanční situaci, ale na Pánu Bohu, aby nás naučil žít jak v nedostatku, tak v dostatku. Pamatuj teda, když jsi bohatý, tak to může vést k falešnému pocitu, že Boha nepotřebuješ. Když jsi chudý, tak to může vést k tomu, že jsi nepřátelský vůči Bohu, protože ti nedává to, co chceš. A proto Bible říká jeden verš přísloví, Bože, nedávej mi ani chudobu, ani bohatství, ale uč mě takovýmu tomu zlatýmu středu. A tak bych poprosil naší kapelu, jestli mohla dopředu. Nevím, co si z toho všeho, co jsem dneska řekl, pamatujete, ale byl bych rád, aby, jestli ve tvém životě jsou problémy s tím, že ti jde primárně o sebe, o to, jak se budeš mít dobře, jak si budeš užívat, jestli jsi lakomý v nějaký míře a nemyslíš na druhé lidi, tak si myslím, že je čas přijít před Boha a říct, Pane Bože, chci to změnit, mám s tím problém, uč mě být štědrým člověkem, uč mě, ať vidím potřeby druhých lidí, ať mám tu určitou míru zodpovědnosti za ně. A věřím tomu, že Pán Bůh tě v tom nějakým způsobem požehná. Tak, já vám děkuju za vaši pozornost. Bude tady prostor k modlitbě. Poprosím i naše modlitebníky, kteří jsou připraveni se s váma modlit za cokoliv. A zkusme to slovo nějakým způsobem nad ním ještě chvíli se zabývat. Zkusme se prostě o tom třeba i sdílet. A dejme si zpětnou vazbu, jak to v životě máme. A jestli můžu poprosit, že bychom teď závěrečně povstali ke společné modlitbě.
Pane Ježíši, já ti děkuju, že máme opravdu mnozí z nás dostatek. A nejen dostatek, ale i nadbytek. Že ve skutečnosti, pane, máme možná víc, než jsme schopni vidět. A naopak, pane, je tady víc potřeb a různých prostě problémů, které nechceme možná ani vidět, nebo říkáme si na to prostě nemám, abych něco podpořil, abych tomu prostě věnoval své prostředky, svůj čas. A já se modlím, Bože, aby si nám dal takový pohled na ty lidi, kteří fakt potřebují takový milosrdné srdce, které prostě nebude přihlížet jako ten boháč toho Lazara, kdy si prostě užíval jenom svýho života, šlo mu jenom o to, jak bude hodovat, jak bude dobře vypadat, jak se prostě dobře koupí věci, jak bude mít všechny ty vymoženosti tehdejší doby. Já se modlím, pane, aby nás tom učil takový pokoře a skromnosti, abychom byli spokojeni s tím, co máme. A abychom furt nehleděli, co nemáme, jak prostě to je naprd, že nemůže mít tohle z toho a tamto. Já se, pane, modlím, aby jsi nás učil zodpovědnosti za druhé a aby jsme nebyli závislí na tom, co máme, ale závislí na tobě, který dáváš. Protože díky tobě, pane, máme všechno, co máme. A je to tvoje milost. Zítra můžeme o všechno přijít. Může se cokoliv pokazit. A já se modlím, pane, jsme ti vždycky byli blízko. Navzdory všem okolnostem. Amen.